Starděcka. Já vás zdravím, dneska máme takový neobvyklý pochmurný den, i když je teda plné léto. A já jedu směrem na Prigl, ale nejedu až tak úplně na Prigl, protože tady odbočuju do Bástru. Blíží se totiž velmi zajímavé datum. Johanka bude mít narozeniny. No, samozřejmě tohle video uvidíte až poté, co Johanka ty narozeniny bude mít. Tohle je teda zajímavý, protože v angličtině existuje čas, kterým můžete říct, že se něco už stalo v budoucnosti. Nejsem si úplně jistý, jak to říkáme tady u nás, ale myslím, že v Brně říkáme, až prostě Johy bude mít nargle. OK, takže až Johy bude mít nargle, tak poté vy uvidíte tohle video, protože jinak samozřejmě by to nebylo překvapení. Takže já jedu do Bástru a jedu tam sehnat něco, co bude sloužit jako polotovar pro dárek pro Johanku. Jeden dárek už pro Johanku mám, ten mám delší dobu a to je takový malý, kulatý, protože jak víte, Johanka chtěla perlu, takže dostala perlu. Ten teda na kameru zatím ukazovat nebudeme, možná vám ho Johanka ukáže. Každopádně ten dárek, který zháním teď, je z mého pohledu mnohem cennější, protože do něho dávám tu kreativitu, vymýšlím to, dávám to dokupy. Samozřejmě nejcennější dárky jsou ty, které uděláte, to znamená dáte do nich ten čas, to úsilí, ten nápad. A právě jeden takový dárek teď půjdu dělat. Potřebuju k tomu ale tu základní složku a tu bych měl sehnat někde tady. Divelní zkratka, jsou na vleku. Dovezl jsem polotovar, tohle je kolo Liberta, který jsem sehnal v Bástru. A teďka ho musím celý odstrojit, nachystat, aby jenom ten rám byl volný na pískování a lakování. Já už jsem dal dolů tady ty ručky a teďka dávám dolů řídka. Povolím stavec. Tak. Na řídkách vždycky bývá 11, to stále platí, takže vždycky je potřeba trošku povolit. A pak byste do toho měli kvetnout ideálně ne kladivem, ale tím a můžete vytáhnout ten představec. Tak. Ten taky půjde do laku, mimochodem. Možná byste mohli hlasovat, jakou barvu pro Johanku zvolím, ale pokud mě znáte, tak je vám úplně jasný, jakou barvu vyberu a Johanka s tím taky souhlasí, protože jsem to tak naťuknul, dal jsem nějaký otázky ohledně barev, moc se na to těším. To kolo teď vypadá tak, jak vypadá, sloužilo, je to klasický kolo, československá socialistická kvalita, to znamená, fakt to vydrží, není to jak dneska, koupíte kolo někde v supermarketu a za 2 týdny se to rozpadne, tohle kolo vydrží, ale je potřeba ho resuscitovat, takže napřed ho musím rozmontovat. Pokračujeme. Sedátko už jsem povolil, vytáhnu ho. Tady se podívejte, tady jsou ještě takové rysky, kde si můžete kolo pučovat a víte přesně, jak vysoko máte sedátko. Klasický československý kola. Potřebujete 8, 9, 10, 11, 13. Pak je tady samozřejmě 15 na pedály, to je vždycky stejný. A možná pro dnešního cyklistu je zajímavý, že tady nenajdete žádný imbusák. Jo? Tehdy prostě imbusák byl jaksi nedostatkové zboží. Tehdy se prostě na imbusák věci nedělali. Všechno bylo na klasický matičky. Teďka vám ukážu, jak se sundávají klínky na starých klasických kolech. Necháte tam tu masku, čuknete do toho. Povolíte trošku víc.
ťuknete. To je proto, abyste nezničili ten závit, pokud byste ťukali přímo do toho klínku. Tak děcka, další divadelní zkratka, rám už je odstrojen, vidíte ho vzadu, všechny komponenty jsou dole a já mířím do pískovny a lakovny, kde nejprve tady rám opískují, aby se dal nalakovat a potom ho nalakují. Bude to takzvané práškové lakování, to znamená ten prášek se uchytí na tom rámu a pak se to vypeče, takže ten lak bude úplně nezničitelný. A o tom to je, protože tohle kolo je do města a ve městě kolo dostane zabrat. Tak takhle se všechno pověsí tady na tyto nosiče a zajede to na pískování, tam to opryská a potom se to nalakuje. Úžasný proces. Ještě než dáte věci na pískování, tak je potřeba oblepit ty části, které nechcete opískovat, tak je musíte oblepit takovou speciální pásmou, která to vydrží, nebo aspoň prostě nějakou dobrou izolepu. A ty části, teda, které oblepíte, nebudou opískovány a nebudou nalakovány. Respektive budou nalakovány, ale pak tu pásku i s tím lakem odtrhnete a budete mít ten původní povrch. Třeba tady na těch řídítkách je tady vroubkování a půjde to do představce a já samozřejmě nechci. A kde je představec? Já jsem zapomněl představec. Dneska pokračuju v misi kolo pro Johanku a jestli si pamatujete, tak včera jsem do lakovny zapomněl dovést představec. A je to vlastně dobře, protože jsem si uvědomil, že ten originál představec není až zas tak hezký a navíc je celkem dlouhý pro Johanku. Takže jsem doma našel ještě dva kratší a hezčí představce a teďka je vezu do lakovny. Nechám nalakovat oba dva a vybereme, který bude potom nakonec lepší. Takový se dá. Ale teď prosím vás chvátám, abych to stihnul, než zavřel.